Důležitým kritériem při výběru nemovitosti je dobrá lokalita. Dům, který vám představím, přesně toto splňuje. Interiér domu je moderně zařízen. Svojí dispozicí je ideální pro vícegenerační bydlení. Černice jsou velice žádanou částí Plzně. Kousek od domu je velké obchodní centrum a vyhlášené školy. V blízkém okolí je mnoho příležitostí k aktivnímu odpočinku, jako jsou cyklostezky nebo nový sportovní areál. Přijďte se přesvědčit, že toto je ideální bydlení právě pro vás. Zavolejte, rád vás provedu.